dělat úplně sám všechno, jo? Ne, včera jsme dělali s kolegou tam ty malý. Stejnou teplnou to, že třeba někdo mi tady dal nějaký okurkové sklenice a já si tam z toho dělat nebudu, protože ono by to popraskalo, to má stejné vlastnosti. Ano, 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 rozumím. No říkám, jako musí vám být potom zima, že dobře, pořád jde, že moc. Kde? Tak to musím prohozat, já to dochou. Já se fakt snažím. Ještě druhý pokus a zkusíme. Opravdu já chci tohle to dělat, takže jdeme na to. No už to bylo studený na to, aby se to dalo propouknout. On se to musí rychlejc a víc fout. Chcete se tu? Dobře. Ať se ještě taky jako u toho. No. No. Dobro, počkej, počkej. Tak. Sedíš? Jo, jo. Sedíš, držíš? Držím. No, ať vidíš, jaký to je. Tak já vím, jak to je. Ale myslíš, že sám jsem, ale na rukách budeš se všetlou kulí, že jo? Jasně. V pravém kanálu máš klobár svůj a rukách máš hladu, jo? Tak, a máme tady i pane ředitela. Je, ředitela. Starší Millery. Až nebudeš tí tahat kameru, tak víš, kde dostaneš práci. To je krásný. Takže to nám do placky, jo? Tak. Hlavně opatrně nerozpřebíte mi to. Jo, jo. Mě to zkomentujte. Cigára. A co pan šéf? Bude chtít taky?